Cítím se docela nervózně. Všechno je v pořádku. Myslím si, že teďka je to úplně to nejlepší. Dobrý? Zastav, film ukážem bungee jumpy. Počkej chvilku. Děláš, ty vole! Děláš, co to máš? Památku, jak jste si zachlastali v lese? No, to nemáš zaplý, vole. Sandokané! Na, A teď neřva. to si dobře mrdlo. Tak to tam člověkem zakvedla. Jo, je dobrý. Ty vole škrci. Ti budeš držkovat. 3, 2, 1. Máro, stáhni si to. A už je v komatu. Jo? 2, 1, jump! Je to připadá holo. tři, 2, 1, jump! Neskákej. Tak. Tak teď co to dal? 1, jump! Neskákej. Tak. Tak teď co to dal? 2, 1, jump! Hezky! Nejlepší záběr. 1, jump! Paráda! Nechte jí dole už. Nech tam triko! Právě nechce, abych to... Bravo!
Ricardo jí stojí na hlavu. Vzpomeň si na svůj první váhu, když jí řekl, že máš rád, ale to byl stejně nádrž, ne? Nalitá, nepichují. Co jako? Máš strach? A budeš skákat, ne? Tam ještě do panáka tam já nejdu. Co? Vlak to pak zavře, až pojede. Jo? Jak ti zavřu, ne? Mám ať něco řekneš? Já nemám maminku. Že jsi nakonec nejel do té české lípy, kde jsi seděl v té hospodě. A moc mít litr od mámy za neskočení. Šone, tak jaký to bylo? Ne, přísahám na svou smrt, že mi to řekla. Mohlo to Říkaj cuknout o něco dřív, ale... I think I shit in my pants. Sandokane! Musíš to prodejchat. Dobrý. Paráda, ale dole jsem si to užil jako svině, ty vole, fakt super. Punk není mrkev, ne? Punky smell dead. Nervózní. Není. Pojď, to ještě nedošlo. Tak co? Anička, Dobrý, no. Anička. Tak emoce, ne? Na kameru, to se prodá do televize. Mazec. Dobrý to bylo, no. Čekal jsem to možná horší. Ještě zůstane tady. Ty jo, teďka mám ten strach. Krásně si svědčila. Já jsem myslela, že máte hovadu asi. Já jsem z toho měl hrozný respekt, víš, toho skoku. Já jsem se bál. Nejhorší bylo, že já jsem zavřela prostě oči. Já jsem říkala, ty když se poseru. A ono to ani nestihnete. Paparazzi. Že to je dobrý, viď, potom už. No, mě byly to rameno, tak se nějak... Rameno, veď. A z čeho ale? Nevím asi, jak tam švihneš to. Ale je to lepší. Jsem první. A pak budu poslední. Aničko byl skutečně tvůj první. Jo, Mára říká, že byl tvůj první. jo, já nevím. Asi ne. Jo. Tak prej kecáš, vole. Mara byl můj zatím poslední. Jo, já jsem Taky poslední. To je taky slušný výkon. Mara nebyl poslední. To totiž se nemusí změnit ten stav, že jo?